Dobrý den, vítáme vás v rakouských Alpách. Připravili jsme si pro vás takový menší video, jak ovládat iPhone v rukavicích, když jsou hrozný mrazy. Je to jednoduchý. První lekce, odemknutí mobilů, klávesnice neboli jo. Ano, výborně, super, to určitě zvládnete. Druhá lekce, vytáčení čísla. Aha, a voláte. Voláte, ukončení hovoru. Skvělý, druhou lekci máme za sebou. Třetí lekce, ta nejtěžší, to budete muset asi chvíli pilovat, je psaní SMS neboli textové zprávy. Ano, připravíme si kontakt, super, a píšeme. Výborný, výborný, super, stop, máme to, v pohodě, končíme.